Naše Brawl Star jako si to točil na jiném účtu, který si YouTube smazalok. Okay. Let's go. Can't brush up YOLO! Woo! To přijde jako dobré jako nemám se na to stěžovat k bratu, ale super se to kamera super to k bratu jasně, dobré dobrá, si jdeme dát radost. Mortis, dobrá, ne? Ale jenom jednu hru, takže... Can't believe I have to do this. Dostane to, crash. Get away from me! Dobrá. To je jedno. Aha, jdu. Pojď. Nein, bratu, ale... Ježiš. Jemno. Pojď, no, co to bude. Co, dobře. Dobré. Halo? Co je to? Vracíme. Don't touch the sky! Dejte odběr. Jo. Prosím. Prosím. Máš nějaké... Já nemám, Mare, nemám. Ale když jsem ukázal tu stamen, tak čo, ten bordel. Ježišmarja. No dobré, když se to... Ještě jsem udělat líčetko, si koupím určitě někdy. Takže... Jo, to je všechno. To je všechno po VHU, ale... Poslouchej to, obro. Nic jste neslyšeli, obro. To můžu dělat někdy jindy. A jak si to video vydat teď. Dobré, to bylo celé po VHU. Jenom 3 minuty. Je to váš problém. Je to málo prostě rozhočovačko lehu. Pošli moukou, ani náhodou. Máme mouku? Máme mouku, se vám. Ale já to nebudu. Takže jo, prostě jenom 4 minuty. Možná ještě víc. Slavenka, dobrá, uvidíme se potom, no, čau. Kucní řádko a dej ho sekře nebo mamce, nebo někomu, komu chce. Pojďko. Pardon. Prosím. Risotto. Tady z toho? Jo. Nemáte podobný? Jo. Jo. Mám žádko.
go. No ještě pár korun, jsem se mohl koupit pro sebe, ale to je jedno, už tam nejdu. Jsem se slyšela, že jdem byl. Pojďem. Pro tebe. Ty jsi mi koupil lízátko? A máš pro sebe taky? Nemám, ale mohl jsem si koupit, to stálo 5 korun. A co to máš ty papírky? To mi dalo, takže se koupil, že šlo tak. A ty jsi nekoupil pro sebe nic? A ty jsi tam šel jenom pro mě pro lízátko? Proč? Tak? OK, pokud se vám tohoto video líbilo, tak dejte like, odběr, sledujte mě na Instagramu a já se budu těšit u dalšího videa. Možná bude další video po VU, co já vím, ale prostě tohle video je prostě nabitý. Dejte like a odběr, uvidíme se u dalšího videa, zatím čus. That street, 2 streets, I see you and me hanging on the empty swings. Count high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1 shoe, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Those hipsters, I want to dance. I said, don't stop, don't stop.